Dnešní témata. Le Penová u soudu odmítla zpronevěru. České zbrojní firmy stále řeší problémy, řekla Černochová. Putin se bojí použít jaderné zbraně. Všech cílů dosáhneme, ujistil Putin Rusy. Češi vyvinuli motor pro nový dron. McDonald's pracovali jako moderní otroci Češi. Přitáhnu si ty moje krámy a jdeme na to. Ten vítr zesiluje, počasí už skutečně... Představitelka francouzské krajní pravice Marine Le Penová v pondělí u soudu v Paříži odmítla, že by její strana Národní sdružení jakkoliv porušila pravidla pro nakládání s prostředky Evropského parlamentu. Soud má rozhodnout, zda Le Penová a dalších 24 členů a spolupracovníků RN zneužilo prostředky ve prospěch strany. České zbrojní firmy mají u některých bank stále problémy s vedením účtů nebo se schvalováním transakcí, například na Ukrajinu. Po pondělním jednání se zástupci zbrojního průmyslu v Praze to řekla ministryně obrany Jana Černochová. V řádu dnů až týdnů by se na toto téma měla opět sejít se zástupci bank. Ruský prezident Vladimir Putin se bojí použít jaderné zbraně, protože miluje svůj život a kontrolu nad životy ostatních, uvedl v neděli ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Putin v minulém týdnu navrhl provést změny v ruské jaderné doktríně. Mimo jiné hovořil o možnosti použití jaderného arzenálu v případě napadení Ruska konvenčními zbraněmi. Moskva dosáhne splnění všech svých stanovených cílů, uvedl v pondělí ruský prezident Vladimir Putin při příležitosti druhého výročí mezinárodně neuznávané ruské anexe 4 ukrajinských regionů, které jeho invazní vojska z části okupují. Šéf Kremlu podle portálu The Moscow Times také znovu ospravedlňoval ruské válečné tažení na Ukrajině, které ruské úřady nazývají speciální vojenskou operací. Ukrajinské armádě dlouhodobě chyběly rakety dlouhého dosahu pro zasažení cílů, jako jsou sklady či velitelská stanoviště. Ukrajinci proto průběžně vyvíjejí zbraně, které by byly schopné takové cíle zasáhnout. Prezident Zelenský nyní představil nový dron Palianica s proudovým motorem, který vyrábí i česká společnost PBS Group. Ukrajinu významně podporují i další české zbrojařské firmy. Britské pobočce amerického řetězce s rychlým občerstvením McDonald's a v továrně na pečivo pracovali jako moderní otroci Češi, uvedl zpravodajský server BBC. Gang, jehož členové rovněž pocházeli z Česka, vykořisťoval podle BBC 16 lidí déle než 4 roky. Zapojené firmy varovné signály dlouho přehlížely. Pokud by se Jan Lipavský rozhodl po odchodu Pirátů z vlády pokračovat jako nestraník, na pozici ministra zahraničí by zůstal. V opačném případě TOP 09 projevila zájem o obsazení této pozice vlastním kandidátem. Předsedkyně TOP 09 Markéta Pekarová Adamová zdůraznila, že zahraniční politika je jednou z priorit strany. Kreml přepisuje jaderné strategie, Západ těžko skrývá obavy z ruského atomového útoku. Horké místo ale nakonec může být nějaké z nepříliš dobře chráněných ukrajinských jaderných elektráren. Mohou se proměnit v bombu, aniž by se Moskva přiznala. Rusko v noci na pondělí v několika vlnách zaútočilo drony na Kyjev. Na Telegramu to napsal šéf kyjevské vojenské zprávy Sergej Popko, podle kterého si nálety nevyžádaly díky práci protivzdušné obrany žádné oběti ani škody. Ministerstvo obrany nenapravilo některé nedostatky zjištěné při dřívějších kontrolách. Z 11 vybraných opatření 4 nesplnilo a 2 jen částečně, uvedl v pondělí nejvyšší kontrolní úřad. Obnova prioritně vybraných vojenských areálů se podle kontrolorů nedrží plánu a hrozí, že resort nestihne vybudovat zázemí pro nakupovanou vojenskou techniku, hlavně garáže pro děla. Historický úspěch Svobodné strany Rakouska a dramatická prohra vládních lidovců, kteří z volebního boje vyvázli s odřeninami, tak hodnotí výsledek nedělních voleb do Rakouské národní rady rakouská média. Sociální demokraty čeká podle nich zřejmě další restart a pro malé strany není v parlamentu místo. Na nejméně 90 stoupl po víkendu počet obětí rozsáhlé bouře Helen, která minulý týden zasáhla jihovýchod USA a způsobila škody napříč několika státy. Na některých místech pokračuje pátrání po nezvěstných a úřady se snaží doručit pomoc lidem, kteří zůstali bez elektřiny či pitné vody. Velká voda již opadla a zanechala za sebou zcela zdevastované komunity. Reformy argentinského prezidenta Javiera Milleje vyvolávají vášnivé diskuse o roli státu v ekonomice. Tento libertariánský ekonom sám rád mluví o léčbě šokem. Trhu s bydlením naordinoval zrušení přísné regulace nájemného. Zatím se zdá, že jeho návod zabral a bydlení je díky ní dostupnější, píše americký deník The Wall Street Journal. Miliardář Elon Musk, majitel sociální sítě X, se po čase znovu vyjádřil k prezidentským volbám v USA. Republikánského kandidáta na prezidenta Donalda Trumpa popsal jako poslední naději na záchranu demokracie. Pokud bude prezidentkou zvolena stávající viceprezidentka Kamala Harrisová, Spojené státy už svobodné volby nezažijí. Tak to vidí Elon Musk.
Údaje o majitelích vozů, čísla řidičských průkazů, ale také přestupky z mládí. To vše mohl vidět jakýkoliv uživatel, který se v pondělí přihlásil do portálu dopravy, který téměř 3 roky provozuje Ministerstvo dopravy. Stránka byla ráno nedostupná. Někteří poškození zvažují právní kroky. Válka na Ukrajině se nevyvíjí dobře, ukazují čísla deníku The Economist. Rusové zničili 80% ukrajinské plynové a uhelné energetiky, takže hrozí 12-hodinové výpadky, které budou ještě horší v zimě. Ukrajinská vláda má jen na polovinu svých výdajů, zbytek musí získat z půjček a darů. 60% zbylých občanů má také problém vyjít s penězi. Důvěra pro Zelenského klesá, naopak se zvyšuje poměr těch, kteří by se smířili se ztrátou území. Velmi přesný odhad měl starší řidič, který podstoupil v Brně dechovou zkoušku na přítomnost alkoholu. Jeho tip ve výši 3,5 desetin promile vyšel takřka přesně. Muž přitom původně tvrdil, že před jízdou na večerní nákup nepil, nakonec přiznal trošku vodky. Nyní je podezřelý z trestného činu. Pražská policie i nadále hledá svědky červnové nehody, která se stala na Zbraslavském náměstí u autobusové zastávky. Řidič Opelu tehdy narazil do vozidla před sebou a v momentě, kdy z něj vystoupila spolujezdkyně, srazil i ji. Podezřelého muže policie dopadla, i nadále ale hledá svědky nehody. Řidič tramvaje mohl vidět ženu, která spadla loni v Olomouci pod zadní vůz a ten ji poté přejel nejméně sekundu a půl. Takový názor vyslovil dnes u soudu, jenž se zabývá tragickou nehodou, znalec na základě videozáznamu městské policie. Obhajoba ale namítá, že z kamery vycházet nelze, protože je umístěná vysoko na sloupu a nesimuluje pohled z kabiny. Předseda Svobodných Libor Vondráček se znovu tvrdě ohradil vůči současnému politickému směřování České republiky a vyjádřil obdiv k argentinskému prezidentovi Javieru Milejovi, který se proslavil svým nekompromisním postojem proti zbytečným státním zásahům do ekonomiky. V září zemřeli v Česku další 2 lidé nakažení černým kašlem. Pondělí to uvedla epidemioložka Státního zdravotního ústavu Kateřina Fabiánová. Letošní extrémně silná epidemie dávivého kašle postihla podle ní letos už přes 30 000 lidí. Zemřelo 11 z nich, především seniori. Výhra Svobodných v rakouských parlamentních volbách v Česku nakrkla jisté okruhy politických komentátorů. Například Jamilu Stehlíkovou, která pro srovnání s Hitlerem nešla daleko. Objevily se komentáře o kamarádění s Ruskem i o úrovni vzdělání voličů. Ale z ostatních evropských zemí v mezičase přicházejí gratulace. V Portugalsku připravují novou měsíční jízdenku na železnici v hodnotě 20 eur, která umožní neomezené cestování ve všech vnitrostátních vlakových spojích. Green Rail Pass, jak se bude jmenovat, je o polovinu levnější než předchozí nabídky dopravce, v loňském roce přišla na 49 eur. Je to strategické a strukturální řízení budoucnosti Portugalska, uvedl k jízdence portugalský premiér. Na Slovensko udrú mrazy, prvý stupeň výstrah platí pre celé územie. Slovenský hydrometeorologický ústav vydal výstrahu prvého stupňa. Pamiatky sa na protest proti Šimkovičovej ponoria do Čiernej zoznam stále rastie. Organizácia poukázala na to, že pod súčasným vedením ministerstva je pomoc pamiatkam paralizovaná. Podezřelý ze sobotních žárských útoků v západoněmeckém Essenu s 31 zraněnými možná trpěl přeludy. Tvrdí to jeho právní zástupce. Vyšetřovatelé dosud uváděli jako pravděpodobný motiv činu rozchod se ženou. Pokud by byl 41-letý syrský občan shledán nepříčetným, hrozilo by mu v zásadě místo trestního řízení umístění na psychiatrii. Firmy, které postihly záplavy a nestihnou kvůli tomu uhradit daň, nebudou platit penále. Po dnešní návštěvě Krnova na Bruntálsku to řekl ministr financí Zbyněk Stanjura. Podle krnovského starosty Tomáše Hradila je pomoc firmám a živnostníkům zásadní. Současně Opava a Bohumín žádají o prodloužení vyhlášeného stavu nebezpečí do konce října. Ve sdíleném zdravotním záznamu pacienta se budou kromě základních údajů o krevní skupině či alergiích evidovat také údaje o účasti na preventivních vyšetřeních a screeningu. Podle ministerstva zdravotnictví je to potřeba pro jejich efektivnější poskytování. V jmenovém registru pacientů navíc bude u každého evidováno, zda je zdravotně způsobilý řídit automobil nebo držet zbraň. Sestry hrozia Dolinkovej, ak neupravíte konsolidáciu, na časy nebudú. Šéfka OZSP a vyzvala sestry a pôrodné asistentky v nemocniciach po celom Slovensku, aby odmietli na časy. Opilý motocyklista neunikl pozornosti policistů, kteří v pátek hlídkovali v Nové Vsi nad Nisou na Jablonecku. Upozornil na sebe tím, že při jízdě na skútru neměl nasazenou přilbu. Vítce se však pokoušel ujet, ohrozil turistu a následně ve stoupání k blízké rozhledně havaroval. Silný stres prožilo podle vedení útulku v malé obci Ústup na Blanensku víc než 100 opuštěných koček, které v něm našly nový domov. Došlo k tomu v souvislosti se sobotním odpalováním pyrotechniky v těsném sousedství útulku, kterým obec slavila významné výročí.
Charitativní kočičí spolek Kryšpín mluví o nedostatku ohleduplnosti a zdravého rozumu. Starosta Ústupu zdůrazňuje, že dlouho nahlášená akce proběhla v souladu s právními předpisy. Dánsko a Norsko se ve vzrůstající míře potýkají s pronikáním švédských gangů, které na jejich území obchodují s drogami a páchají násilnosti. Severské země znepokojuje skutečnost, že se kriminálním skupinám daří lákat do svých řad mladé lidi. Dánsko už zpřísnilo kontroly na hranicích a pozvalo si kvůli situaci švédského ministra spravedlnosti. Předseda opozičního hnutí a expremiér Andrej Babiš podal námitku podjatosti proti soudkyni z odvolacího řízení v kauze Čapího hnízda. Uvedli to Seznam Zprávy, které o tom informoval Babišův advokát Michal Bartončík. Babišovi vadí, jak soudkyně formulovala žádost o zbavení imunity jeho spoluobžalované, europoslankyně Jany Naďové. Srbský prezident Aleksandar Vučić se podle bruselských novinářů pomalu, ale jistě stal jedním z nejrespektovanějších politiků v Evropě, a to díky tomu, že dokáže udržovat dobré vztahy se všemi světovými velmocemi, tedy jak s USA a Evropskou unií, tak s Ruskem a Čínou. Respekt na všech stranách geopolitické šachovnice navíc nezískává díky podlézání, ale naopak svojí tvrdou politickou hrou. České Piráty potkal stejný osud jako německou či rakouskou stranu zelených. Strany, které zastupují podobné hodnoty, přišly o voliče i o přesvědčivost, napsal německý deník Süddeutsche Zeitung. Předseda hnutí pro Jindřich Reichl vyzval do debaty jeden na jednoho vládního zmocněnce pro strategickou komunikaci Otakara Foltýna. Ten odmítl a Reichl ho proto označil za zbabilého politruka, který se asi zalekl kolosálního debaklu. Přestřelka přes sociální sítě dále pokračuje a Foltýn nyní Reichla označil za prodavače nenávisti, se kterým by v životě nešel debatovat, protože to je jako hrát šachy s holubem. Danko, Slovenská národná strana vládu nerozbije. Zodpovednosť za nestabilitu koalície preberajú jednotlivci z Hlasu. Danko tvrdí, že napätie v koalícii sa snažil upokojiť aj tým, že sa usiluje výjsť v ústrety ministrovi práce v témach minimálnej mzdy a dôchodkov. USA vysílají na Blízký východ další tisíce vojáků za účelem posílení bezpečnosti a obrany Izraele, pokud to bude třeba. V pondělí to uvedl Pentagon, podle něhož budou posíleny hlavně vzdušné síly. Izraelský ministr obrany Joav Gallant mezitím vyslal další signál, že se izraelská armáda chystá zahájit pozemní operaci proti hnutí Hizbalách na území Libanonu. Polské ministerstvo zahraničí odrazovalo prezidenta Andřeje Dudu od cesty na sobotní oslavu 80. narozenin bývalého českého prezidenta Miloše Zemana. V rozhlasové stanici Tok FM to sdělil šéf polské diplomacie Radoslav Sikorsky. Rozmlouvali jsme mu to, uvedl Sikorsky. Radil bych panu prezidentovi, aby si vybíral jiné přátele, dodal. Severoamerické velitelství protivzdušné obrany v pondělí oznámilo, že v minulém týdnu zjistilo a sledovalo 4 ruská vojenská letadla, která se přiblížila k Aljašce. Ruská letadla zůstala v mezinárodním vzdušném prostoru a nevstoupila do americké ani kanadské výsostné oblasti. Prezident Petr Pavel odvolal předsedu Pirátů Ivana Bartoše z vládních funkcí. Piráti následně rozhodli o odstoupení z vládní koalice, přičemž jejich rozhodnutí podpořilo přes 79% hlasujících členů. Bartoš obvinil premiéra Fialu z porušení koaliční smlouvy a zdůraznil, že Piráti budou i nadále prosazovat svá klíčová témata. To je pro dnešek vše. Napište do komentářů, co si o tématech myslíte. Já se s vámi loučím písničkou a vy, pokud se vám video líbilo, dejte palec a odběr. Přeji hezký den. Money, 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 it's a rich man's world. No, tak to je ABBA.